Dneska je 31.10. To znamená, že tady dneska máme halloweenský speciál. Doufám, že si tady tohle video užijete, dáte like na tohle video, pokud chcete, abych tady v těchto strašidelných videích, v tomhle dokumentárním stylu, pokračoval i mimo Halloween a tady tohle spooky období. Takže budu rád za každý like i samozřejmě odběr, pokud jste na mém kanále nový. Do komentářů mi napište, jestli slavíte Halloween a nebo ne, popřípadě jestli nějak slavíte naše české dušičky. Vault Code Doctom, věci mám z Vajčárku, my se jdeme vrhnout na téma dnešního videa. Dneska si tady totiž v tomhle videu budeme povídat o nejhorších sériových vrazích Česka a Slovenska. Vezmeme to takovým průletem historie a podíváme se na ty nejhorší české a slovenské vrahy. Tady tohle video pouze slouží jako dokumentární video s informačním účelem a nemá nikoho za úkol pohoršit. Tohle video asi možná nebude pro slabší povahy, takže koukáte na vlastní nebezpečí a strach. Jako prvního tady máme Huberta Pilčíka. Hubertovi Pilčíkovi se přezdívalo vrah převadič. V roce 1951 nalezli děti u Sence na Plzeňsku lidskou nohu a později byl odhalen hrob polonahé ženy. Kriminalisté začali pátrat po její totožnosti. Díky zubní korunce se přišlo na to, že mrtvolou byla paní Renata. Z výpovědi příbuzných a známých vyšlo najevo, že Renata měla v plánu emigrovat společně s neteří a svým otcem. Jeho tělo bylo nalezeno několik měsíců před Renatiným. Záhadou však bylo, že příbuzné pravidelně chodili dopisy, psané 12letou neteří. Útěku za hranice měl rodině dopomoct jistý Hubert Pilčík, který bydlel v Senci u Plzně. Kriminalisté se proto vydali do jeho domu, kde byl zatčen. Následná domovní prohlídka odhalila více než dost. Kromě spousty šperků, zavazadel s oblečením, včetně několika drahých dámských kožichů a zbraní, nalezli kriminalisté v chlévě také onu neteř, která měla být dávno v Bavorsku. Pilčík ji nutil pravidelně psát dopisy, dělal jí nepředstavitelné věci, které bych nikomu v životě nepřál. Vyrobil pro ní speciální zařízení o dvou prknech, na kterém byly řemeny. Pilčíkovi bylo prokázáno méně, než pravděpodobně spáchal. Usvědčen byl z 5 vražd. Podle toho, kolik toho kriminalisté našli u něho doma, lze předpokládat, že na svědomí měl mnohem více lidí. Vrah převaděč, či strýček Hubert, jak je mu přezdíváno, se 9. září 1951 už není mezi námi. Zařízení, ve kterém držel dívku, je dodnes k vidění v Pražském muzeu policie. Jeho hlavní byla naložena do líhu a dodnes je uložena v Plzeňském ústavu soudního lékařství. Přijeli jsme sem přesně naproti k tomuhle místu. Tenkrát tady ten brákle nebyl, ten plot tady nebyl. Přijel jsem s Katovským, bylo asi v 9:30 večer, jsem přijel. A Katovský povídá, že se mu to nezdá, on tady ten černý nebyl, on tady nestál, ten černý. Ano, to už byla vaše druhá schůzka, víte. Ta první schůzka byla taky tady. To byla asi o 500 metrů dál, to byla ve dne, ale. Orlické vraždy jsou významným milníkem české kriminalistiky 90. let. Skupina v letech 1991 až 1993 zabila celkem 5 lidí. Motivem byly finance. Známé jsou vraždy především způsobem, jakým se gang zbavoval svých obětí. V roce 1995 vylovila policie ze dna Orlické přehrady sudy, do kterých gang oběti uložil a do přehrady zhodil ze Žďákovského mostu. Byli mezi nimi podnikatel Aleš Kantovský, matka člena gengu Vladimíra Kuny, starožitník a švagr šéfa gengu Karla Kopáče. Karel Kopáč, bývalý vyhazovač, v roce 1990 policista útvaru rychlého nasazení. Hlavní organizátor gengu s přezdívkou Carlos, který po závažné nehodě v lednu 1994 ochrnul na dolní polovinu těla a zůstal v ústraní. Byl odsouzen na 21 let. 15. dubna 2004 se ve věznici v Kuřimi bohužel už není mezi námi. Ludvík Černý, 56 let. V podstatě scénář. Vezměte jednu otázku za druhou. To máte scénář vraždy. Je to scénář, já jsem ještě výsledek, že jsem viděl.
takže to nemůže jako sám posoudit, co je tady nějaké napsané. Ne, kdybyste se na ty otázky podíval, tak to máte, to jsou všechny otázky vypsané, na které vy jste reagoval. Do detailů, včetně zahrabání, uložení, umytí korby a tak dále, s tím se vypovídal Kopáč a Kuna. Dříve zedník a také Vexla. O revoluci byl řidič. Právě on všech pět vražd spáchal. Toho čtyřikrát střelnou zbraní, jednou pomocí výbušniny. Údajně se nabízal na další nájemné vraždy, ale žádné mu už nebyly prokázány. Dostal do životí, které si odpikává dodnes. Nyní už pod příjmením Zámečník. Vladimír Kuna vyrůstal s Kopáčem v Rudné u Prahy. U něj ve sklepě dávali vrazy oběti do sudu, což byl prý jeho nápad. Odsouzen nakonec na 25 let, propuštěn za dobré chování po takřka 18 letech v březnu 2013. Irena Mejerová, manželka poslední páté oběti orlických vrahů Jaroslava Mejera. Toho nechala odstranit černým kvůli jeho majetku, především domu. Dostala 10letý trest a v roce 2002 byla po 8 letech propuštěna. Petr Zelenka, a.k.a. Haparínový vrah. V roce 2006 spáchal 7 vražd a dalších 10 pokusů o. Přezdívku si vysloužil z toho důvodu, že podával pacientům v nemocnici smrtelné dávky heparinu, které snižuje srážlivost krve. Při vysoké dávce ale způsobuje vnitřní krvácení a smrt. Pracoval jako zdravotní bratr na anesteziologickém resuscitačním oddělení, tedy na ARu, kde úmrtí a komplikace nejsou tolik výjimečné. Své oběti si vybíral náhodně. Vybíral si pacienty, u kterých měl nejvíce času a prostoru heparin podávat. K vraždám se uchyloval nejspíše ze dvou důvodů. Prvním byl jeho psychický stav. Zelenka trpěl depresemi a pocity tísně, které řešil bohužel alkoholem. Po posilnění býval agresivní nebo právě naopak lítostivý. Pravděpodobně měl také pocit nadřazenosti, kde jakoby vyzral nad lékaři, kteří si s usmrtími pacientů nevěděli rady a byli bezmocní, protože nevěděli, co se s nimi děje. Zelenka byl odhalen primářem oddělení poté, co si zkontroloval rozpis služeb z daty. Kdy daní pacienti začali krvácet, celkově ze 40 případů, 23 z nich bylo způsobeno podáním heparinu. Ve všech těchto případech měl Zelenka službu. Činům se Zelenka přiznal a dostal do životí. Josef Slovák, vrah, jenž byl po vraždě mladé dívky propuštěn. Díky amnestii z vězení a ani ne 4 měsíce na to vraždil znova. Josef Slovák vraždil nejméně 5 mladých žen ve věku 18 až 21 let. Motiv měl především finanční a aby po sobě nezanechal svědky, všechny jeho oběti byly mladé ženy, které na odlehlém místě okradl a jejich těla zakryl. Znalci ho označili jako agresivního, výbušného a egocentrického. Měl však nadprůměrné intelektové schopnosti, které dokázal využít v získávání důvěryhodnosti svých obětí. Vydával se totiž za policejního důstojníka, kriminální policie či kontrolrozvědky s tajným a nebezpečným posláním. Svou první vraždu spáchal v roce 1978, kdy ukrtil 21letou Jugoslávku. Za to byl odsouzen na 15 let vězení. Propuštěn byl předčasně díky amnestii v roce 1990. Necelé 4 měsíce poté pak spáchal další trestný čin. Následně 3 týdny potom usmrtil 18letou dívku úderem lokte do krku. Mezi 3. a 4. vraždou dokonce strávil 8 měsíců ve vězení. Ne však za vraždu, ale za nedovolené ozbrojování. 12 dní po propuštění byl svou 4. oběť. Poslední prokázanou oběť vraždil v červenci v roce 1991. Dopaden byl 2 dny po poslední vraždě. Držel nelegálně zbraň a na těle měl oděrky, které mu dívky způsobily při obraně. V roce 1993 byl odsouzen na doživotí. Jiří Straka,
takzvaný spartakiádní vrah. Ona udělala něco, co jsem nečekal, začala se... Ona pochopila asi, co po ní chci nebo něco, nebo nějak vyrozuměla. A já jsem se strašně zalek, protože jsem si říkal, odpoutá moji pozornost, proč to dělá, prostě reagovala jinak, než jsem očekával. A místo, abych tu razanci zpomalil a uvolnil, tak jsem přidal. A vlastně to je dlouho, že už jsem ji nepustil. Mm-hmm. Pak jsem... Nevím, jak jsem udělal, pak jsem se uspokojil a když jsem uspokojil, tak jsem dostal zase strach z toho, co jsem udělal, že mě uviděla, že to řekne, prostě, že to nahlásí a přece v podvědomí jsem věděl, že dělám něco špatného. Na svědomí má napadení 18 žen, 3 vraždy a 2 pokusy o vraždu. Kromě toho byl souzen také za věci, které jsou fakt hrozný. Vraždy a napadení přitom stihl za velmi krátkou dobu. Od února května 1985, v témže roce se v Praze konala spartakiáda a odtud se vzala jeho přezdívka. Studoval na učilišti ve Stochově, kde žil na internátě. V Praze býval jen o víkendech a svátcích. Po svých činech vždy zamířil zpět na internát. Také proto nějakou dobu unikal do padení. První napadení se Strakovi vymklo z rukou. Druhé skončilo vraždou, další oběti štěl ramínkem od podprsenky, třetí oběť štěl provazem a páskem. Celkem napadl 18 žen, které po napadení zničil, okradl, nebo se o to alespoň pokusil. Při vyšetřování svých skutků Straka spolupracoval. Podrobně a ochotně popisoval jednotlivé útoky. Aniž by pociťoval jakoukoliv lítost. Odborníky byl označen za agresora a sadistu. Dostal nejvyšší možnou sazbu. 10 let. Poté nastoupilo psychiatrické léčení. A dnes je již na svobodě. Jaroslava Fabiánova vyrůstala v Děčíně. Dětství neměla snadné a po rozvodu rodičů se začala přátelit s partou dětí a společně s nimi začala krást. Do křížku s policií se dostala už v 16 letech po vloupání do místního bufetu, kde zanechala stopy. Ten samý rok spáchala svou první vraždu. Pro nedostatek peněz Fabiánova občas poskytovala nějaké služby starším mužům. Ti se jí však hnusili. Sama si uvědomila, že jí přitahují ženy. Muže proto okradla a 4 z nich zabila. Obětí byl 78-letý muž, který ji pozval k sobě domů. Jaroslava ale měla pocit, že by měla dostávat za své služby více peněz. Uhodila ho proto zednickým kladivem a navrch mu zasadila 20 hran do hrudi. Policie jí díky zanechaným stopám dopadla. Dostala pouze 5 let vězení. Po propuštění začala movité klienty okrádat a uspávat je léky. Jeden z mužů však po konzumaci léku zemřel. Fabiánová putovala na dalších 10 let do vězení. Do něj se vrátila za nedlouho poté pro krádež. Třetí obětí byl 83-letý muž. Než jí policie stačila dopadnout, stihla za a okrást ještě svou poslední, čtvrtou oběť. 31-letý muž. V roce 2005 byla odsouzena na doživotí. Jaroslav a Dana Stodolovi. Vrazi důchodců, kteří zabíjeli pro peníze, které touha po penězích dohnala k celkem 8 vraždám, které spáchali v letech 2001 až 2002. Své oběti většinou znali ze sousedství a vždy si ji předem vytipovali. Dopadení se dlouho vyhýbali tím, že místa činu maskovali jako případ vraždy nebo nešťastnou náhodu. Nešlo však o nějak dokonalé nafingování. Velkou roli v případu totiž hrála i nekomponentnost policie či patologů, kteří ignorovali známky pošetření oběti. Jako případ vždy označili vyšetřovatelé i patolog, například seniora, kterého Stodola okupal k smrti a zamkl na půdě. Zvláštností případů je také fakt, že k vraždám přemlouvala svého muže Dana Stodolová. Jaroslav většinou odvedl špinavou práci, jednu oběť ale byla sama Dana. Seniorku uhodila válečkem a uhodila k smrti. Vraždy navíc prováděli s chladnou hlavou. V domech oběti popíjeli kávu s dcerou zavražděné seniorky,
Dokonce telefonovala Stodolová přes kapesní. Poprvé se dostal do hledáčku Jaroslav, který po sobě zanechal svědka 91letou seniorku. Stodola byl její dvě dcery a podle plánu to mělo vypadat, že seniorka byla je a poté sebe. Past sklapla definitivně poté, co okradli seniora, zamkli ho ve sklepě a oba byli odsouzeni k trestu doživotí, který si odpikávají dodnes. Dámy a pánové, tady tohle bylo všechno. Budu rád za každý like, pokud chcete vidět tady tyhle videa častěji. Mějte se hezky, já jsem Doktom, Voltcode Doktom. Like na tohle video, do komentáře mi napište, jak se třeba zmáte, nebo co si myslíte o tady tomhle tématu, který jsme probírali. Mějte se hezky a ahoj.